Vítám vás tady u přednášky o State of Jazz. A chtěl jsem to pojmout tak, abych vysvětlil začínajícím programátorům nebo vývojářům, jaké technologie si vybrat a jak k tomu použít ten State of Jazz, aby se v tom zorientovali. Cílem přednášky úplně není procházet jednotlivé výsledky stránku po stránce, to si dozajista můžete udělat sami. A rád bych vás trošku dostal ještě do těch technologií, které mají nízkou míru adopce, což znamená, že lidi ty technologie buď znají, ale zatím nepoužívají, a nebo je neznají. Určitě jste se setkali už s tímto grafem. Myslím si, že je jeden z nejzajímavějších, který ve State of Jazz je. A je důležité si uvědomit, že pokud se posouváme nahoru, tak danou technologii používá nejvíce lidí. A pokud se posouváme doprava, tak jsem otočený, jak to musím ukázat správně, tak danou technologii jsou s ní spokojení a použili by ji znovu. Zajímavým trendem, který se tady vyskytuje dost často, je, že ta křivka se nejdřív pohybuje trošku doleva. Zprvu to může znamenat, že lidi jsou trošku nespokojení s tím, s tou technologií, nebo mají na ně nějaký negativnější názor, neumějí používat. Pak se začne posouvat doprava nahoru a pak přichází takzvaný honeymoon efekt, tedy takový to vystřízlivění z té počáteční lásky, a začne se to přesouvat opět doleva. Já jsem vám to ukazuju na opačnou stranu, ale určitě mě chápete. A druhým trendem, který se tam dost často vyskytujete, vidíte dole, je, že ta technologie jde doprava a pak okamžitě doleva. Bohužel to asi není moc jako pozitivní, protože to trošku koreluje s tím, že ten ekosystém kolem JavaScriptu je poměrně turbulentní. Možná vás napadne, proč tam je ta červená a modrá. Doufám, že to je modrá barva. To je vlastně velocity a znamená to, že to je rozdíl mezi začátkem a koncem, a čím víc jste vpravo nahoře, tak to má tu teplejší barvu, tedy že ta technologie je více jako hot, a právě ten chlad označuje ty technologie, které jsou doleva dolů. Technology usage cardinality. Na tohle to se můžete podívat. Pokud jste začátečník a snažíte se dozvědět, kolik různých technologií používají jiní programátoři, a vy byste z toho mohli třeba získat jinou konkurenční výhodu. Třeba u toho JavaScript Flavors vidíme, že vývojář běžně používá jeden ten flavor, což je, můžeme si to představit jako TypeScript nebo ReasonML. Možná by vám mohlo pomoct, kdybyste používali dvě ty technologie, nebo znali tyhle dva flavors. A nejsem si jistý, že tolik jako programátor na tom trhu je a že najdete i takovouhle práci, která to používá, tyhle ty dva jazyky, ale určitě to může i výhoda. Zajímavý je, že u těch frontendových frameworků dost lidí používá dva. To znamená, že pro vás, pokud začínáte, tak by možná bylo zajímavou konkrétní výhodu umět třeba React a Vue a tak podobně. Mohlo byste to tak použít. Dalším grafem, který zde najdete, je takový to. Já jsem použil na sekci Build Tool Satisfaction, teda určitou spokojenost s buildovacími nástroji. A pokud sem přijdete, tak si můžete třeba říct, že takový Snowpack je výhodný se naučit, protože velmi pozitivně lidi jsou s tím spokojení. A nicméně na trhu, v uvozovkách na trhu, na našem JavaScriptovém, je pouze rok. A může se tu jistě projevit ten honeymoon efekt. Já nepochybuji, že ho možná čeká zářná budoucnost, tato technologie mi přijde zajímavá, ale měl byste to brát určitě v potaz. Build tools usage. Tady vidíte to používání reálných těch buildovacích nástrojů. Co mě tady zarazilo je, že Webpack má tak vysoké používání. Je to z toho důvodu, že dost často, když ho nastavuju, tak nad tím strávím strašnou spoustu času, a podobný názor slyším ve svém okolí dost často. Je to složitý, máte velkou spoustu pluginů, které nejsou udržované, případně jsou nefunkční s aktuální verzí. A
A zpravidla ta konfigurace zabere strašně velkou spoustu času. A na druhou stranu asi získá velkou popularitu kvůli Reactu a podobným frameworkům, který ho používají under the hood, když používáte například Create React App, takže lidi ho používají, ale nekonfigurují. To může být to vysvětlení, proč je tak vysoko to jeho používání. Minimálně je určitě sporný přijít takovému grafu a říct si tohle používání všichni a jdu se to naučit. No a pak tu máme grafy, ze kterých je opravdu těžké vyčíst, co mají znamenat. Jedním z nich je data layer satisfaction. Protože když se tady podíváte, které prvky tam jsou, tak je tam GraphQL, což není knihovna. Pak tam máte Apollo Client a Relay, co jsou naopak knihovny pro GraphQL. Vedle toho máte State Management pro React. Těžko soudit, co z tohle toho získáte. Jediné, co mi tady přijde zajímavý, je ta klesající tendence toho Reduxu, což mimochodem Radek potvrdil trošku tím use query, tou přednáškou. Ale je to v kontrastu s tím, že ten Redux má používání v linii. To znamená, že neklesá. Tohle může být vysvětleno tím, že lidi používají už jiné technologie, které jsou pro ně příznivější než Redux, možná příznivější nebo zajímavější, lépe se jim s ním pracuje, ale zároveň drží starou codebase, kde ten Redux je a oni se ho nemůžou dovolit refaktorovat. Zároveň tato sekce trošku působí React-centricky, nebo jak to nazvat, ale myslím si, že problém je v tom, že autoři neví, jak tu sekci rozkategorizovat a v budoucnu se stane, že pravděpodobně bude vypadat jinak nebo bude ve více kategoriích. Pojďme se podívat na ty features. Opět si nebudeme procházet každou technologii jednu po druhé, kterou byste mohli použít, ale zaměříme se spíše na ty, které můžete okamžitě začít používat a rozhodně vám usnadní život. Vybral jsem zde jenom technologie, u kterých vyšlo používání pod 50%. No, udělal jsem jednu výjimku a zároveň jsem se snažil vybrat jenom technologie, které jsou ve stage 4, to znamená, že už jsou budou nebo jsou ve standardu JavaScriptu. Rovně jsem zde udělal jednu výjimku. Knowledge coalescing. Ten používá 45,3% lidí. A to je logický operátor, který vrací pravou stranu výrazu, je-li výraz vlevo null or undefined. Jak vidíte, nebo můžete se potom podívat, až vám nazdělím tu prezentaci, všechny aktuální browsery to používají, už implementují a můžete to v klidu používat. V příkladu vidíte, že pokud je hodnota null, tak se vyhodnotí ten výraz zpravo a do té proměny se uloží default string. U té nuly se to nestane, protože to není null nebo undefined. Reálný použití, kdy tohle to můžete využít podle mě dobře, je, že máte někde nějakou konfiguraci pro, dejme tomu knihovnu nebo pro cokoliv, kde řeknete, že chcete červený pozadí a uživatel to nemusí zadat, nebo může si nastavit background a defaultní hodnota bude červená a on tam tu hodnotu nemusí zadat. To znamená, že ten objekt bude bez tý proměny, ale vy tady přes ty dva otazníčky tam dáte color red. Je to jeden z takových příkladů, který může být. Optional chaining. To je první výjimka, kterou jsem zde dal, protože není pod 50%, používá už 66,7%. A to vám poskytuje způsob, jak jednoduše přistupovat k hodnotám objektu, když ta reference nebo funkce undefined nebo null. To možná takhle, když to řeknu rychle, asi vám jako hnedka nedojde, pokud to nepoužíváte nebo neznáte, co to znamená, ale ukážeme si to na tom kódu za chviličku. Ale proč jsem to sem dal, je důvod, že pro mě trošku zarážející, že to nepoužívá už téměř každý. Protože komise TC39 se už nad tímhletím propouzlem poprvé setkala někdy před 5 lety a my jsme na to čekali opravdu dlouho. Dokonce na GitHubu to mělo 5000 hvězdiček, což v tomhletom temném zákoutí GitHubového internetu je poměrně dost. A podle mě byste to měli použít, protože vám to opravdu usnadní práci. Když se podíváte na ten první příklad, jak byste to řešili bez toho optional chainingu, tak metoda dostane objekt
A vy víte, že nemůžete přistoupit k AB, ABC, ABCD a tak dále. Musíte k tomu dělat právě tenhle ten, musíte tam dělat ten end a ujišťovat se, že ta property na tom objektu je. No ale pokud se podíváte na ten druhý příklad, nebo jak by se to dalo přepsat do optional shadingu, tak víte, že vám stačí použít ten question mark tečka, ten otazníček tečka a vy prostě jednoduše můžete přistoupit až k té poslední property, což je funkce to na tom případě, a tu zavolat. Nemusíte nic kontrolovat, je to poměrně čitelnější, nebo je to o dost čitelnější a je to snazší pro toho uživatele, než tam psát nějaký ify a tak dále. Samozřejmě tohle je takový extrémní příklad, většinou to bude jenom a otazník tečka b, jo? Ale abyste pochopili, že to můžete nestavat až do určitý hloubky. Jak to použít je, že vidíte vpravo, to je, máte objekt, který má property val, a přes ten otazník tečka můžete přistoupit k property, případně můžete přes expression přistoupit k té property taky, nebo to můžete použít na poli s indexem, případně na funkci, což bylo v tom příkladu taky. Víceméně všude. Další věcí, kterou moc lidi nepoužívají, all settled. A zde si myslím, že to je z důvodu, že neví vlastně proč nebo kde to použít. All settled vrátí promise, který si vyhodnotí poté, co všechny dané promisy buď se resolvnou nebo rejectnou. A to vám asi jako možná moc nedá. Ten překlad jsem tady se tak snažil nějak se smolit, tak doufám, že dává smysl. Ale na té ukázce toho kódu vidíte situaci, kdy si myslím, že to je výhodný. Představte si, že vám aplikace vyhodí výjimku a vy potřebujete někam zalogovat do nějakých dvou služeb. Já jsem tady zvolil Greylock a Sentry, samozřejmě těch služeb může být víc. A vy nechcete udělat to, že začnete tu výjimku logovat do Greylogu, čekat, až Greylock to někde položí, odpoví vám a začnete to dávat do Sentry, zase na něj budete čekat, až vám odpoví a pak to tam dát. Ne. Vy si paralelně vedle sebe pošlete ten error do obou dvou těch služeb a nezajímá vás odpověď. Prostě pojedu paralelně a je vám jedno, jestli to se vyhodnotí pozitivně nebo negativně. Dynamic import. To používá 42,8% lidí. A slouží to k tomu, že můžete načíst ty importy podmíněně na základě určitý podmínky. A zde jsem naopak poměrně překvapen, kolik lidí to používá. Vzhledem k těm ostatním výsledkům, které jste viděli předtím. Dynamic import jsou určitě výhodný, ale měly by být používány opravdu jenom, když jsou třeba. Protože z podstaty věci jsou tady určitý trade-offs, který je nutný brát v potaz. A jedním z nich je statická analýza kódu, kterou to ovlivňuje. A druhá je tree shaking, což je určitě nutný zvážit. Jo? Takže to, pokud to používáte, použijte to jenom opravdu, pokud to potřebujete v tu danou chvíli. Flat nad polem. To používá 39,6% a zbytek ne. Vy se snažíte tu, nebo když tuto metodu používáte, tak ona vám tu strukturu toho pole sploští. Je to, ten popisek k tomu asi není úplně příliš jednoduchý k pochopení, ale dobrá je ta ukázka toho kódu, kde vidíte to pole má na čtvrtém indexu další pole. Pokud na tom zavoláte flat, tak to pole potom bude ploché, víte, 0, 1, 2, 3, 4. Samozřejmě to umí fungovat až do určitý hloubky, kterou tomu přidáte. To je v tom druhém příkladu vidět, že když tomu dáte dvojku, tak on zanestuje až do té druhé úrovně a to odstraní. Kdybyste tam dali trojku, tak ten výsledek, ten output bude stejný jako v tom prvním příkladě. Tak, internacionalizační API. Používají 31,3% lidí a to slouží pro formátování čísel a datumu a času. A je pro mě velkou záhodou, proč spousta lidí používá obří knihovny typu Moment.js. Ale protože téměř toho samého, respektive já si myslím, že i všeho toho samého, co tam je, můžete docílit pomocí nativního internacionalizačního API, který je v browseru. A ušetříte tím strašně velký množství kódu a dneska už je to poměrně použitelný. A můžete si všimnout, že jsem sem připojil odkaz, krom toho odkazu, které všechny browsery to podporují, samozřejmě jsou to všechny, ale i na Tomášův web na formátování. Tomáš je můj kolega, který měl na tohleto téma u nás interní přednášku.
A vy si můžete na tomhletom odkazu snadno naklikat tu podobu, ty internacionalizace, jakou chcete, a ona vám to vyhodí ten kód, který můžete použít, a rovnou vám to ukáže všechny ty podoby pro různý lokále, které si tam můžete naklikat. Defaultně jsou tam už nějaký přednastavený, ale vidíte přesně, který kód potřebujete, a jenom si pomocí checkboxů a přepínání nastavíte to formátování, který potřebujete. Rozhodně si na to pak klikněte, až vám nazdělíme slidy, je to určitě zajímavý a podle mě vám to ušetří spoustu práce. Web Speech API. To je druhá výjimka, kterou jsem sem přidal. A je to, protože mám trošku slabost pro Speech API obecně, používá to 8,2% lidí. A dělí se na dvě části. Dělí se na hlasovou syntézu, což je text to speech, a rozpoznávání hlasu, a to speech recognition. Výjimka je kvůli tomu, že to je v draftu. Je to ve stage 3, myslím, ale ta hlasová syntéza už je dostupná v poměrně historických nebo starších verzích prohlížečů a vy to můžete používat. To neplatí pro tu speech recognition, je to složitější, ale text to speech funguje všude a perfektně. Samozřejmě podporuje i češtinu, jo. Takže když se podíváte na tu implementaci, tak tady si zavoláte konstruktor na Speech Synthesis Utterance, přidáte tomu text, který chcete, a zavoláte si metodu na Windows Speech Synthesis Speak a ono to bude fungovat, bude to mluvit. Tohle je výhodný, pokud chcete dělat třeba pro lidi se s nějakým zrakovým postižením, třeba nějakou optimalizaci nebo tak, můžete to použít na spoustu věcí. Pokud máte pro to vhodný nápad, jděte do toho. Rozhodně to stojí. No a tím se blížíme ke konci. Rád bych zmínil, že u nás nabíráme. A zmínil bych rád, že máme nový program pro intern a juniory. Takže si myslím, že to je skvělá zpráva pro začínající vývojáře. A na pozadí mimochodem vidíte naši terasu, což je určitě zajímavý taky. Ale vzhledem ke estonskému původu firmy máme třeba v ofisu i saunu. Takže pokud se chcete stát součástí našeho týmu, určitě navštivte náš web a nebo se mi ozvěte. Přidal jsem vám sem i zdroje, ze kterých jsem čerpal. A já vám děkuji a pojďme se podívat zpátky do studia. Kdyby začínal s vývojem teďka, jak by ses rozhodnul, který technologie začít první, který se naučit? Jo. To je velmi dobrá otázka, ale hodně relativní, nebo hodně spojitá s tím, co jsem někdo říkal. No, asi, no, to myslím, že Ken Seedot se k tomuhle tomu vyjádřoval a souzním s tím. Myslím si, že je dobrý se nejdřív podívat na nějaký job description u svojí oblíbené firmy, nebo firmy, kam by se chtěl nechat zaměstnat, a na základě toho se podívat na ty technologie a využít možná to, co říká ten StateJS, zapojit to do toho, ale primárně bych začal u té společnosti, která mě zajímá. Pokud by tam nebyl takový ten klik nebo takový to propojení, tak v tuhle tu chvíli jako ano, využít ten StateJS a začít třeba hledat nějakou alternativu, která může být pro začátek pro toho uživatele nebo pro toho začínajícího programátora snazší. Mm-hmm. Jo. Takže by si to přizpůsobil svému publiku, dá se říct. Tohle by podle mě jako zajímavé. A myslíš teda, jako, že to se třeba inspirovat tím State of JS a jako snažit se být třeba originální, myslím tím teda mít nějaký věci, co nejsou moc většinový, jestli to je dobrá myšlenka nebo ne? Záleží, no. Je tam ta člověk prostě, jak jsem to říkal, ten světom JavaScriptu je strašně turbulentní a je jako důležitý odhadnout ten honeymoon efekt, jestli tam nenastane a prostě nebude to příliš krátký a upadne ta technologie do uzapomnění. Jo. Ale ano, jako dá se z toho vyčíst, z toho State of JS dost věcí, ale chce to sledovat ty kauzality mezi tím. No. Jasně. Ano.